Tak, zdravíčko ze Šibáku. Máme krásný aprílový počasí. A jediná věc, kvůli který tady dneska jsme, je, že příští týden v sobotu, 27. dubna, budeme otvírat Šibák Bike Park, zahájíme sezónu 2024. Takže to bude taková slavnostní událost. V rámci toho budeme dělat pump track závod pro děcka. Bude to rozdělený do několika kategorií podle věku. Důležitý je, že každý, kdo se zúčastní, sebere odvahu, projede ten pump track, tak dostane nějakou cenu, takže každý vyhrává. Ten pump track bude zhruba od 14.30, jinak od 1 hodiny po obědě už byl vlastně otevřený ten bike park pro nějaký trénink, pro registraci a tak. Po celý odpoledne tady bude probíhat volné ježdění těch zkušených jezdců, co už prostě skáčou na kole, velký skoky, dělají triky, takže tady bude i nějaká podívaná. Na konci pak odměníme toho jezdce, který udělá nejlepší trik a předvede nejlepší styl, tak dostane taky nějakou drobnou odměnu. Po celý den bude tady i občerstvení, něco točeného, pití, něco teplého na zub a tak dále. Počasí je objednaný, teď se to vyprší a v sobotu se těšíme, bude sluníčko, teplo. Vidíme se, čau. Teď zítra na čemkoliv hoši.